Uvidíme, co to udělá. Jestli jsem rychle, jak to může vzít znovu. Prosím. Je tady celá YouTube komunita. Vidím tady Medbrosáky, Premiho, Hogiho. A tyhle, který právě přišel. Čau, ty. Ahoj. A tyhle všichni pro vás nadhodí speciální edici. Já jsem mám svoje santibářský video, který je sice trošku krátký, ale na tom jste u mě zvyklí, tak se vám bude líbit. A jdeme na to! Ty vole. Jo, se dopadou cévky, vole, tady. Ty jsi hodně naspíděnej, kámo, to je... Tak já, co myslíš, že dělám, když točím videa, vole? Nejsem takový fun. Ještě dvě. Vidíš co? Šeško. Nešišku. Asi jo, to jako to jsi na... No tak ty, na co to chceš dát, sakra? Na plagát, vole, to chci dát. A na výšku okay, nebo na šišku? Ale jak to chceš, ty? Vždycky asi na šišku, že? Asi na šišku, že, když je nás takhle hodně. Takže čau, tady Danny a se mnou Kiril. Tak on zprávě jdem ke kadeřnici, řekli jsme si, že jsem takový menší vlog, že jo? No. Kámo, počkej. No. Co máš za hairstyle? The Hitler. Hej, já jsem myslel, že ten hairstyle se mne The Chicker, vidíte to? The Chicker. Co říkáte na to počasíčko dneska? Tin din din. Koukněte na tu oblohu, no neříkej, že to není nice. Jak je real, tam zádu v tom poli? Jak si to tam čilí tam zádu? Kámo, dělej, už si počil si tu tyč. Dobrý den. Hele, to je tady z nějakého prostého důvodu, ale tohle. Kirille, do čikre. Takže... Všichni, když normálně jdeme a máme takový skurvení hairstyle, tak všichni máme kece. Ale když máme tu mrdací tyč, nikdo neřekne ani slovo. Kámo, neříkej mi, že tohle není libovej trávník, Kirille. Neříkej mi, že to není libovej. Mrdací tyč, do každého počasí, do každé bitky, do každého obchodňáku. Mrdací tyč. Zdravím prvního lidi, kteří přišli na čtvrtý Synetube a můžete si v levém rohu kina koupit skvělý plakáty v mezenou edici s Hogim a tým Nejfejkem a všemi hlavními hosty. Já se tady cítím v pohodě, protože tady mám ten kontakt s těma lidma, kteří mě sledujou. A jako já se s nima setkávám docela rád, protože jako vidím, jaká jako cílovka mě taky třeba sleduje, jak na ně mám mířit nebo tak. Ale já si to hrozně užívám tohleto, protože je to super. Já nevím, jak to popsat, no. Je to takový, že vždycky jsem jakoby tohleto chtěl dělat. Jo. Dobrý jsou jako moje děti, když mě bude v policii. Jo, jo. Tak dál. Máte Jirka Král? Ne, Jirka Král má náramky na vlastním e-shopu. Lolko tu nemám. Dobře. Já bych chtěla a tyho a stejka náramky. Formy. Takže v levým rohu vás čeká speciální edice plakátů. Placák! S Hogim a tým Nejfejkem Mad Bros. Když děláte ty videa, tak na koho to tak cílíte, na jakou věkovou skupinu? Na to nejstarší se snažíme, ale... Teď už se fakt snažíme, to nejstarší, dřív jsme chtěli oslovit kohokoliv. Jo. Ale teď se snažíme dělat videa jakoby spíš pro starší 15 vejš, určitě spíš. A co říkáte na to, kdo přišel teda? Na fanoušky se nevyberete, že jo? Takže... Když budeme povídat, všeobecně jakoby teenageři a děti jsou taková ta věková kategorie, kdy si člověk vybírá nějaký vzory, nebo někoho, koho má rád a tak, že přece jenom děti k něčemu potřebují, dá se říct, zlížet, no. Nebo mít prostě něco, že my jsme něco jako dřív frčeli Pokémoni, tak teď frčí YouTubeři, že my jsme nějaký Pokémoni po Pokémoni nový doby. No. A zatím všechno. 400. Já jsem se přijela tady hlavně za YouTuberama, protože jsem chtěla hlavně podpisy a fotky. A jsem... A proč pro vás, proč pro tebe jsou důležitý ty podpisy? Já nevím ani.
Oni s námi chodí do divadla, my s nima chodíme na youtubery. A myslíte, že jim jdou dobrýma vzorama youtubeři? Já si myslím, že jo. Tak jsou to lidi dnešní doby, moderní a jako oni jim fandějí, poslouchají písničky a já si myslím, že jo. Ahoj, dlouho jsem neodpovídal na vaše originální dospělácké otázky. Tak se to pokusím napravit a v tomhle díle bude odpovídat i můj Méďa. Od kdy umí tvůj penis mluvit? Ty seš ale nezdvořák. Fuj. Jdeme na otázky. Čau Valdo, hele, čím upravuješ videa? No, tak většinou používám myš a občas si použiju klávesnici. Ahoj lidi, tohle byl takový dokument o mně a o ostatních youtuberech. Přijeli za mnou takový týpci, který si se mnou chtěl natočit nějaký rozhovory, tak já jsem si je sem pozval, že jo. Ale kdybych možná mohl něco to. Jo. A vždycky takhle jako... Vždycky takhle jako si sednu. Ono moc jako, oni si lidi myslejí, že to, že toho medvěda někdo tady drží, jo. Ale já to vlastně vždycky takhle, vždycky to jako by rozstřihnu, tu scénu. A jenom s tím takhle jako třesu, jako kdyby měl Parkinsona. No hele, Juni, už jsou tady, čekaj za dveřma normálně. Chci ti tam na auto, takže dělej, otevřím. Říkal jsem si, že už mám jako docela velký počet odběratelů, něco přes 230 tisíc. Měsíčně na mě kouká... Měsíčně mě zhlídne celkem 3 miliony lidí, tak jsem si říkal, že o tom na to... Já bych se stříhal. No tak momentálně to je full time práce, vlastně snažím se minimálně jedno video týdně natočit, což jsem i vázaný vlastně televizí, se kterou mám podepsanou smlouvu, takže každý týden, každý pondělí musí vycházet díl a já z toho profituji jak na YouTube, tak vlastně v té televizi mi dávají nějaký money. Na střední škole jsem byl takovej ten otloukánek. Dělali si ze mě srandu, že ještě jsem měl prostě jako nadváhu a byl jsem spíš jakoby středem posměchu. Já chci ukázat těm všem, co se mi smáli, že budu prostě nějaký tlustý ajťák, který si bude vydělávat peníze a bude si kupovat kurvy. Tak mně se to jako na povrch v tu chvíli to nedáš najevo, ale uvnitř se mě to dotklo. Já jsem si říkal, že prostě ne, že prostě nesmím prostě tohle z toho dopustit. A hnulo to ve mně, hnulo to se mnou a začal jsem na sobě makat, jo, i když jsem nevěděl, že to dotáhnu takhle daleko. Rozplácni si o hlavu vajíčko. Vážně tohle musím dělat. Tohle jsem si říkal jako... lidi chtějí prostě něco takovýhleho, prostě, kde se člověk jakoby sníží na takovou tu jinou úroveň, co by normálně člověk prostě jako neudělal. Je to tak, prostě v té době jsem chtěl jít hodně rychle nahoru, tak prostě člověk musí tu hranici snížit, být trošku jakoby ovečka těch fanoušků, takže jako proč ne, ale na druhou stranu si říkám, je to i vtipný, i docela mě to pak bavilo, jako jo. Dneska už nemůžete nic, dá se říct, nic vymyslet novýho. Všechno už kdy vzniklo a je to prostě jenom inovace. A záleží na každém, jak to podá a jak to zpracuje. Čus lidi, tady Premi, Proxy a je tu další. Budeme se snažit imitovat youtubery. Jsem si zapomněl parťáka někde jinde, to nevadí, takže se tady koukneme na další video. Další video je vlastně, že tady to... Ježiši! Oh! Kozy, bradavky! Co děláš, prdel? Johnny Valda. Jo. Not one. To je hrozně easy. Kámo, teď jdu imitovat, jo, takže... Wow, čus, lidi, tady Denny. Wow, kámo, hustý. Ne, on mi udělal takhle. Wow, Takhle. Dobře. Už můžu? Čám, řekačku. Tak jo.
Takže čau, já jsem Danny, vítám vás u nového videa a dneska jsme se takhle vydali, můžeme jít do přírody. Je taková vesnice, dneska tam prozkoumat a vlastně já se ještě rychle představím na začátek, pro ty, co mě neznali. Já jsem Danny, je mi 20 a natáčíme už třetím rokem s kamarádama videa. A ty videa už natáčíme docela dlouho a mega nás to baví pořád stejně jak na začátku, možná asi ještě i víc by se dal říct, protože časem vlastně z toho koníčku se stala taková v podstatě práce, protože každý dělá něco, že jo, a já jsem kvůli tomu pak i nešel nějak na vysokou, plánoval jsem to, kamarádi, plánoval, ale nakonec jsem se rozhodl, že ty videa předcházejí a že to má větší budoucnost, takže se věnuju teď konce jenom tomuhle. A co víc říct, já bych řekl, že tak všechno, co byste měli vědět na začátek, a my se konc vydáme tady po okolí to trochu prozkoumat, protože kamarádi, já jsem se přestěhoval, to jsem vám říkal před chvilkou, a já to tady ještě úplně neznám, takže koukneme se spolu, takže pojďte. Dobrý. To tam jsou nějaký lidi. Děti samozřejmě jsou z vás nadšení. Podepsali byste se jim? Tak to je dobrý, to bych nečekal. Právě tady zkoumám to okolí. A on má zrovna dneska na rozky, 10. No. Všechno nejlepší, hele. Sice nemám dárek, ale... Tohle myslím je velký dárek. A ještě tady si segře na papírek, pěkně. Jo, ty chceš k té raketě, aha. Co tady máte? Tady má Aďa autogramiádu. Dobrý den. Takhle, máš tam i srdíčku, ale... Tak dobrý, tak jdem. Jdeme. Jo, není za co. Díky moc. Jdem zastočit dát ten jasný, dokument. Jasný, chápu. Mějte tak se. Tak jo, tak zatím naschledanou. Díky. To je dobrý. Právě, tady jsem se divil tomu, že když jsme takhle na té vesnici, že fakt někdo, víš jak. Tam by, já jsem viděl, že tam takový mladší, říkám, a ty jenom tady lítají, znáte to, no. Tvoustý, no. Potěší. Jo, představ si, že jsem teďkonc Andy, a jak to bylo v klubu, i s hudbou vám to pustím, čum, takhle tancoval. Jo, a pak jsem si právě vykloubil tu ruku a všichni tancovali, ale u Andyho tverkoval jenom ten Baťo. Otež? Můžu si dát s tebou fotku? Jo, v pohodě. To je taky náhoda. Koukáš na ty videa, jo? Mhm. Čekaj, já se zmenším, já jsem hrozně, počkej, já se trochu upravím. Jsem hrozně vysoký. Dobrý? Jo, určitě není za co. Tak my jdem tady zase dotočit tyhle ty věci. Jo. Tak čau. No a kamarádi, já jsem vám ještě neříkal, protože jsem se stěhoval, no jako, tak jsem takový ten důvod menší, že to tam bylo moc velký a pak jsem platil zbytečně hodně, ale hlavně... Některý lidi zjistili, kde bydlím, což je docela v pohodě, ale když zazvoněj, tam končí veškerá sranda, tam už oni jakoby už věděli, kde mám přesně okno, takže může se stát, že tam občas lítají popelníky, fakt nekecám, lítají tam popelníky, pak zvonek zvonil nonstop, já jsem ho musel vypojit, takže kamarádi, to už nedělejte, to už neskoušejte. Takže snad nezjistí tak rychle, kde bydlím teď. A dovolte mi přivítat prvního vlogera, je mu 41, je to Jarda Kovář a je to youtuber a já už ho tady vítám. Ahoj, tady. Co se můžeme těšit z tvojí tvorby? Dosáhl jsem úžasného počtu odběratelů. Mám 4000. Chci vám, svým fanouškům, poděkovat tím, že udělám něco veřejně prospěšného. Budu 15 minut uklízet veřejně přístupné místo, a to před naším domem. Samozřejmě vím, že tahle challenge není jako tak vtipná, jako na sebe třeba vylít jogurt nebo sypat chipsy, ale kdyby uvedení youtubeři dali to znehodnocené jídlo raději bezdomovcům, udělali by líp. Určitě. Napsal byste mi svůj kanál, abych se vás mohla vyhledat, když jsem to nějak nezachytila. Dej si tam hledat Jarda Kovář a najdeš mě takhle. Jo? Děkuji moc. Měj se krásně. Naschledanou. Ty lidi chtějí patřit do nějaké skupiny, pak chtějí patřit prostě do nějaké komunity a být divákem YouTube je asi ta nejjednodušší disciplína, protože k tomu člověk akorát potřebuje přijít ze školy, kecnout se k počítači a koukat. Si vlastně uvědomuju, že jako YouTuber mám možnost na jedné straně prostě lidem říct, hele, zamíchejte tady jogurt s hořticí, nalejte do toho kečup, posypte to
pepřem a celý to vypíte a udělat takovouhle debilovinu. A nebo na druhé straně vymyslet třeba tu úklidovou challenge, která je prostě prospěšná a ten youtuber má neuvěřitelnou moc a otázka je, co s tou mocí udělá. To je bohatství, co? A to ještě jsme nebyli v Brně a vlastně kde? Ještě v Bratislavě a v Budějovicích. To nevím, jak to bylo. To jste dostali od fanoušků? To je jenom moje. To je jenom tvoje. A co myslíš, že tak je? Jako vysypou občas šuplíky, občas... A oni jako dávají co, nevím, různý věci, jako hlavně sladkosti. A dopisy, jako víš. Hele, já jsem dostal vyřezanou sošku, no má nějaká holka, mohli být tak 13-14 let, mě vyřezala ze železa, má železnou sošku, jako mě. A úplně jsem jako fakt koukal, že taková mladá holka, že já ocením, když oni něco vyrobí, když nevezmu jenom šuplík, který vysypou, že jo. Že jsou něco, jakoby, to. Hele, pomůžeš mi s tím? No, to... asi, co mi zbývá, no. Jsi, že já mě vykašlal, no. A jaký to je, když tě lidi berou vlastně jak takovýhle idol, že tě jako zvětšení prostě v sošce? Ale ono jako... Záleží, jak k tomu přistupuješ, jako v nějakých věcech to není úplně dobrý. Protože nikdy jako si nepřipadám, jako že bych měl jít jako příkladem. Hlava to dole se to otevírá. Aha, ne, v pohodě. Ale jako samozřejmě to je jako fajn, že jo? Když vidí, že k tobě vzlíží. No, tak jo, tak mi asi... Tak já mám pozadu. Nebo počkej, tak já na pozadu. Já mám ještě tu svoji tašku. OK. Ty vás nechci do Brna. Vidíme se tam, Adelko? Počkej, takhle. Asi stoupíme. Sedneme, takhle. Ahoj, já jsem Tereza z YouTube kanálu Mama Lifestyle. Pokud mě neznáte, tak jsem maminka na mateřské dovolené, mám dvě děti, mám manžela a žiju v Praze. No a jako koníček, nebo možná už i na půl práci, natáčím videa na YouTube už druhým rokem, kde mám teď nějakých 70 tisíc odběratelů, takže tím se bavím ve svém volném čase i zároveň teda pracuju. Takže jestli vás zajímá víc, co dělám, tak určitě koukejte dál nebo mrkněte na můj YouTube kanál. Dneska vám jako dvojnásobná zasloužila a kojící matka řeknu o kojení všechno, co vám nikdo jiný neřekne. Tak jdeme na to. Kojení bolí. What? Kojení bolí hlavně na začátku, než si oba dva zvyknete a i na konci, kdy už dítě má zuby. Po kojících čajích jakéhokoliv druhu budete prdět jako starý chlap. Kojení na veřejnosti je vždycky nepříjemné, protože lidi čumě a hlavně chlapy. I když dělají, že vlastně nevidí. Ty jsi mi tady celou poslintala. Tady dochází baterka už, já se pak musím to... Já vždycky, když takhle něco dělám, tak zapomínám jakoby jíst. Vždycky v půl jedný zjistím, že mám hlad. Ale jako já samozřejmě mám jíst tady navařeno, protože když mám volný čas, tak něco dělám tady za počítačem nebo natáčím. Takže poslední dobou jako zapomínám jíst, no. Viď? Jsem začala natáčet ty těhotenský deníky, jsem začala vlastně ve druhém měsíci natáčet a to se na mě jako strhla hrozná vlna kritiky, jak si vůbec můžu dovolit to natáčet, že se jakoby rouhám, že co kdybych potratila a tak. Ale já jsem s tím i do toho šla, protože jsem říkala, no jako i kdybych potratila, tak to se stává strašně moc ženským a i bych o tom jako chtěla mluvit, abych třeba někomu pomohla. Takže s tím jsem i do toho šla, že se to samozřejmě stát může. No. Támhle za mnou vidíte moji postel a támhle vidíte Adelku. Tak já to vlastně takhle otočím, abych vám to ukázala. Tak, tady je to hlavní, tady je naše krásná Adélka. Adelinko, řekni ahoj, řekni ahoj. Ne, nech mě bejt, mami, já odpočívám, nemám na tohle náladu. Tím, jak ty lidi ke mně neměli vybudovaný ten vztah, tak bylo pro ně lehčí na mě jakoby útočit a jako to mě hodně bralo ze začátku, kdy, nevím, útočí na všechno, jak máš různý vlasy a nevím, jestli máš málo kilo, hodně kilo, kde bydlíš. Ale co teda bylo jako nejsilnější kafe, když jako útočil někdo jakoby na moje děti.
jako nevím, přeju ti, ať nevím, dostanu rakovinu, nebo jako fakt taky ty hnusný, bezpředmětný nějaký, jakoby hnusný komentáře. Ahoj lidi, jmenuji se Jarda, je mi 1.40 a jsem youtuber. Dneska vám ukážu, jak prudit hejtry. Je to neuvěřitelná legrace. Jsi trapný jak moje babička. Takhle zprostej není žádný youtuber. Přijde mi to trapný. Chudák tvoje babička, takhle jí ponižovat před celým národem. Dárky si od ní bereš a pak jí pomlouváš. Jsi ubožáček. Buď sticha, debile, radši si hled svýho. A proč mám být sticha? Protože jsi děsný kokot. A proč si to myslíš? Vysvětli mi to. Prosím, opravdu mě to zajímá. Napiš mi, jo? Fakt o to stojím. A proč nejsme u tebe doma, Jardo? Dobře, já jsem se tomu trošku snažil jako vyhnout, jo. Lidi se mě ptají, proč nenatáčím doma, nebo proč vlastně nějakým způsobem nechci zveřejnit svoji adresu. Je to ráno z jednoho prostého důvodu. V podstatě mně se už několikrát stalo, že mě lidi hejtujou a nějakým způsobem na ně obecně útočí a já z toho mám velmi nepříjemný pocit a snažím se nějakým způsobem svoje soukromí chránit, protože samozřejmě mám psy, mám přítelkyni a byl bych nerad, aby to, co youtuberství přináší, kdy na jedné straně je to sláva, ale na druhé straně ta sláva přináší i určitou míru lidí, prostě, kteří tu slávu nepřejou, tak bych byl nerad, aby to nějakým způsobem poznamenalo moji rodinu a moje soukromí. Chci vás poprosit, my jsme spolu před chvíličkou mluvili, bylo by možné si nahoře natočit nějaký 2-3 minutky záběru, já jsem tady vlastně studoval a... No určitě. A já bych věděl, že už tam školení skončilo, tak... Díky. Počkej chvilku, jo. No a teď se nacházíme v sále, kde jsem dělal uměleckou recitaci prózy, uměleckou recitaci poezie. Na tomhle jevišti jsem vlastně stál a do plného davu jsem tenkrát poezio ještě jednou. Je to vlastně v podstatě herectví, je to být vloger nebo být youtuber, je svým způsobem vlastně divadlo a člověk musí tu roli nějakým způsobem hrát a naučit se jí. Takže je to samozřejmě cvik, je to praxe a jde o to jenom neuvědomovat si, že člověk dělá záznam. Jiří Suchý, úřednická. Srdce mám horoucí, krásně je v úkol, neboť pan vedoucí svěřil mi úkol. Dobrý? A já mu dokáži, že nejsem lepl! Nejde mi o gáži, jde mi o štempl. Děti jsou ještě jako poměrně mladí a dorůstli do věku toho, že teď ten první rok to začínají chápat a jsou tím nadšený, začínají točit svoje videa a hrajou tyhle ty hry, takže mě to vrací do mládí a já s nima rostu. Musíme to natočit z úhlu, takhle ze zhora. Můžu? Tam něco vidět? Jo, jo, tak jo. Říká doházat, chytejte! Kdo chce papírek? Tu krásu, kámo, tam se jenom zlomil nohu. My jsme říkali, že to je jak na rybaření, že prostě ty ryby tam, kdyby tam člověk hodil chleba. My jsme měli náramky, že jo? A když hodíte rybám jakoby chleba, tak jdou po tom chlebu. A my jsme měli náramky, když jsme hodili jakoby náramek, tak ty lidi šli jako ryby po chlebu. Skákali po sobě a tak nevím, jestli jeden zlomil nohu, ale fakt to bylo extrémní. Takže přijdu lidi, já vás vítám u takového nového speciálního videa a dneska to bude stát fakt za to. Jestli se na to kouká nějaký youtuber, anebo jestli se na to kouká někdo, kdo chodí občas na nějakou YouTube akci, tak víte, že někteří lidé na akcích si chodí pro fotku a pro podpis za lidma, nebo jakoby youtuberama, který vůbec neznají, jen kvůli tomu, že kolem něj jsou nějaký lidi. Proč jsem tvůj nejoblíbenější youtuber? Proč jsi můj nejoblíbenější youtuber? Protože si o tobě myslím, že... Ty snad jako jedinej, nemáš úplně tolik odběratelů, ale zase na druhou stranu do těch videí dáváš co nejvíc peněz. Jako jasně, já mám právě jenom těch asi 15 000 odběratelů, že jo? No. Musím se snažit, jo. Proč jsem tvůj nejoblíbenější youtuber?
protože natáčíš super videa a... Myslíš super videa, jak koukám takhle, s Hogem, třeba viděli jsme video s Hogem, ne? S Hogem, s Hogem, ty byly dobrý, ne? Byly výborný, super, mi se hrozně líbily a mám tě rád taky proto, že prostě cool, jsi super. Tak jo, díky moc za to, já zavadím ještě jednou člověka, díky moc. Dobrý? Ne, jsme tam nebyli. Joha. Jo, my už... Asi omdlím, asi omdlím. Jsme s Karolatý. Ok, tak si přisadněte. Já jdu. Vymte židla, dajte pozor na to, nebo kafe. Co nejdeš? Ty jo, Michal, už jsem... Ne? Čekáme na podpisy. Ty jo, kde já? Pozvědět s idolama. Jo, jupni se na ten vlak. To jsme rádi. Asi už. Už to bude, už to bude. To bude výborná fotka, ale... To ten záběr s těma, jak jsme tam řovali s těma rybama. Tak, takhle je to perfektní. Rybník. A zavináč dva a váš to, že jo. Tak já dám hashtag na ryba. Jo. Ne s dědou na ryba, hashtag s dědou na ryba. S datlem na ryba, že? S datlem na ryba. S datlem a dědou. S datlem a dědou. Jsi rudá v pohodě. To mám vědět. Máš mobil. Člověk natáčí přesně to, co... dělá ve svém soukromí v podstatě, nebo jak kdo, třeba mi docela jo. Takže pak ty lidi vědějí v podstatě úplně všechno, ale pořád je to jenom video a ty lidi to vezmou, jako možná ten kontakt pak vezmou až moc blízko, že třeba, nevím, že si s námi chtějí pak nějak jako spojit a myslej si, že jsme úplně stejně jak na videu. Asi nebude moc slyšet, tak venku, jestli by to někde šlo. Prosím vás, vy jste normálně jak paparazzi, já někde jsem a už hnedka píšete: Valdo, nebyl jsi náhodou v turnovské nemocnici tolikátého a tolikátého v tolik a tolik? Bože, to je tak strašný, jako na jednu stranu to je dobrý, že jako si mě všímáte, ale je to prostě strašný zásah do soukromí, chápete to? Já si s váma udělám selfiečko, když jste takhle všichni za mnou. Tak, zastavit stát, jste tam všichni. Ještě jeden závěr. Dobrý, můžeme pokračovat. Hele, a teďko, jak jsme s tebou venku, je ti to třeba příjemnější takhle, že jsme vlastně vyšli z toho tvýho soukromí? No, určitě se cítím líp, protože tak když je někdo u mě doma, tak je to do určitý míry zásah do soukromí, že jo? A tím, že mám rodinu, tak to nemůžu brát už jenom za sebe, ale i za děti a za manžela a tak jako je to zásah do soukromí. No původně v noci jsem z toho nemohla až spát. Říkám, já ti snad napíšu, že to jako ruším, na něco se vymluvím. Že jsem měla z toho strašný jako strach. Pusínko. Já myslela, že pusinka bude červená, Šimonku. Nechceš mít pusinku červenou? Červenou. Tak teď udělej očička, pak uděláme pusinku, jo? Tak, výborně. Zase říkám, že to pro ně je takovej jakoby úžasný deníček. Víš, prostě, že takhle se zpátky můžou kouknout. A i Šimon rád třeba kouká na to video z oslavy jeho narozenin, tak to si pouští třeba 5x dokola, protože mu to hrozně líbí. Ale jako jinak nechápe samozřejmě, že to maminka jako natáčí jako na YouTube, že jo, no. Šimonku, dáš si teda ten chlebíček? Jo. A dáme si ho na půl? Ne. A ty jsi měl svačinu totiž, víš, a maminka neměla. Tak chceš? Ne. Ne? Takže ahoj, já jsem Natila, je mi 15 let, na YouTube působím už přes rok a co točím? Točím vlogy, které prokládám skečema nebo různými scénkami, kdy se to do té dané situace, co říkám, hodí.
co mi lidi píšou, tak je nejlepší, když mi napíšou, že zlepšila se mi náladu, že děkuju, že tvoje videa mě opravdu baví. Jestli mě berou jako vzor a snažíš se být nebo v něčem jako já, nebo něčím tím ovlivňuju, tak já se sama to nějak neřeším, jako, ale radši, třeba dělám to například tak, že ve videích nemluvím sprostě, už taky mi to nepříjemný a nerada to dělám. Nechovám se tak nějak nevhodně a tak podobně. Jak už vám asi zřejmě došlo z názvu videa, tak chci mluvit o typech lidí, co sledují YouTube. Tudíž mám na mysli vás i sebe. První typ. YouTubery chválí, uctívají, jsou jimi ohromeni. Berou YouTubera za někoho víc, než je normální člověk. Ano. Sama jsem taková byla. A pátým, tudíž i posledním typem, jsou nadrženci a perverzáci. Komentáře typu děkuji, dobře jsem si u toho videa pohonil. A mnohem silnější, který radši jmenovat nebudu, člověka fakt moc nepotěší. O soukromí se nebojím, protože celkově tady do toho města by nikdo z jiného ani nějak nejel. Ani nikdo neví skoro, kde to je. Ale pokud už je někdo z města, tak se najdou takový lidi, kterým prostě ví, kde bydlím a teď mě pod okny křičí na tylo. Ale na to už tě už prostě beru, že to s tím nic neudělám a že za nima přijdu, řeknu jim to a dobrý, dál se to neřeší. A ohledně uchyláků a tohle z toho, já se to vůbec nebojím. Já jsem vůbec ohledně toho nemám žádný strach ani nějaký obavy. OK. A ještě se takhle změnu, to se všem podepisuješ, co kdybych se já podepsal tobě, co? Ale asi ne, tyjo, já chci být čistý, Okay, tak si mě ale zapamatuj. Pokusím se. Podívej se na můj obličej a zapamatuj si to. Hej, hlavně moje děsi ve snech, ty vole. Jo, fotku jo. Já bych si chtěla moc poděkovat za to, co pro nás děláš. Jasně. Já to dělám rád, ale když vám to lidem něco přináší, tak je to super. Já to zvládnu. Hej, chlapi, zatlášte tu dozadu. Aha, já budu zkracet. Já budu zkracet. No a my se teď v tuhle chvíli přesuneme na náměstí, kde jsem u příležitosti natáčení tohohle z toho dokumentu domluvil svou malou autogramiádu. Samozřejmě nevím, kolik lidí přijde, jsem přece jenom malý youtuber a ačkoliv mám tisíce fanoušků, tak samozřejmě ty jsou, ať už tady v České republice, tak i v zahraničí, nicméně uvidíme. Takže těším se na vás na náměstí. Hele, no, tak na jednu stranu samozřejmě mrzí mě, že prostě nikdo nepřišel, ale na druhou stranu prostě to tak je, jako člověk jako nemůže nějak přemýšlet nad tím, jestli prostě to je úspěch nebo neúspěch. Já pořád jsem jako ve stádiu prostě, kdy nemám takovou oslovovací moc. Je to strašně jednoduchý. Dělejte mainstreamové věci. A vy, co si myslíte, že se prosadíte svým nápadem a budete originální, že nebudete točit mainstream, tak jednoduše pohoříte. Prostě vás nebude sledovat tolik lidí a bude to o hovnu. I když videa o hovnu jsou momentálně docela populární. Nedávno jsem vydal vlog Beauty Vlogger Fousy a v něm jsem žral hovna. Dneska vám prozradím svůj recept. Budeme k tomu potřebovat strouhanku, solamil, kakao, dvoubarevnou čokoládovou pomazánku a rozinky. A myslím si, že to hovno vypadá opravdu jako reálně. Tohle hovno můžete použít třeba na nějaký prank, jako že jste ho třeba našli v trávě a chcete si na něm pochutnat. Zatím se mějte krásně a nazdar! Máme 3-4 jakoby plenky, klasický papírový, do které dáme určitá nespecifikovatelná sladká jídla. Následně ochutná ta druhá a bude hádat, co ta první
do té pleny dala. No, oh, to je ono, to je ono. Fuj! Ježkovi. Fuj! A ne, musíš ochutnat. Fuj! To je tepá hoštice! Vlastně z toho koníčku se stala taková v podstatě práce, protože každý dělá něco, že jo? A já jsem kvůli tomu pak i nešel nějak na vysokou... My děláme fakt extrémní věci právě. Ale jakoby jiný, co jsou takový v klidu, sedí, pořád doma nic nedělají, tak samozřejmě se do nás pustí a někdo vyloženě čeká na to, až něco provedem, že my jsme takový, a pak se toho hned chytne, takže pak se z toho stane takový bulvární, že to je úplně všude a řešený až moc, no. Pojď, jen dělej. Píčo. Ale jako ten autobus, to se řešilo jak nějak jako i mimo YouTube právě, v televizi, tak. Jako reklama dobrá, ale už bych to radši znovu neudělal, no. Oni nám právě dělali asi 12 článků na nás, že nerozebírali jenom tohle. Že začali zacházet dál do videí a vytahovali starý příběhy a tím nám dělali reklamu, no. Já myslím, že 12 článků jsem napočítal na to, na Nově. Jak ho pakuje z tý střechy, co si děláš? Dobrý den. Občanku, řidičák. Natáčí video právě. Ne, my natáčíme video, víte. Dříve jsem točila takovým způsobem, že jsem ze sebe dělala dementa. Dělala jsem různý kraviny, aby mě lidi sledovali a tak podobně, ale teď jsem ráda, už jsem z toho vyrostla, protože na YouTube prezentuju svoji osobu, kdo jsem, a chci, aby jsem za sebe necítila nějakou ostudu. My o vaší dceři točíme dokument. Já vím. Víte to? No, vím. Vlastně někam. A co říkáte na to, že dělá videa? Jsem ráda. Pouští se moje videa furt dokola. Jo, pouští se pořád dokola. To slyším jak nějakou písničku vždycky. Takže ahoj. Po chvíli. Takže ahoj. Já musím jít. Mějte se, naschledanou. Ahoj. Ahoj. Takže většina lidí, když dělá YouTube, tak vysokou školu si řeknou, že už prostě dělat nechtějí, protože YouTube už prostě zaměstnává, takže se můžou tím živit. Ale já nevím, co se může stát v budoucnosti, nevím, cokoliv může YouTube najednou přestat frčet, prostě může se cokoliv stát, takže chci mít takový rozhled už z vysoké školy radši. A ani nevím, jestli se YouTubem budu chtít přímo živit, když už, tak to prostě dělat jako furt koníček. Nechci to mít furt nějakou jakože práci. Tak a na tohle auto jsem si vydělal těžkou prací. Já samozřejmě jako YouTube money mi to zatím jako nepokryli, nebo možná částečně, ale já jsem si říkal, že bude to jakoby styl mého imidže. Dělám to prostě kvůli tomu, že mě to baví, ale zároveň to dělám, že prostě vím, že z toho ty peníze můžu vydělat. A já rád vydělávám peníze, já si chci ten život užít. A užívám si ho a začínám si ho užívat. Kupuju si takovýhle auto a různé pitomosti. Hlavně tohle auto je super v tom, že přitahuje pozornost, jo. Většina lidí, jako koho to trošku zajímá, tak se otočí. Zažil jsem i lidi, co mi zatleskali na chodníku. Bezdomovec mi taky tleskal jednou, takže opravdu tohle auto, i když není tak drahý, tak udělá třeba víc pozornosti než nějaká Audina za 2 mega. Já beru každou reklamu, nevidím v tom prostě žádnou špatnou věc a lidi zapomínají jako, já si myslím, že berou spíš jako tu osobnost, co tvoří a co dělá, ne? A pak jako zapomenou na to, jestli byl někde prostě na billboardu nebo na plakátu prostě, nebo jezdil s nákupním košíkem po Tesku, jo, takže takhle. S tím kadeřníkem, tak do toho se mi fakt mega chtělo, za to jsme jak extra nic moc nechtěli. Ale kdyby to bylo příklad, propagujte mi tady e-shop, prodám boty a vůbec by se nám nelíbily, a řekli bychom, no hej, do toho se nám nechce, tak si řekneme hodně vysokou cenu, abychom měli další motivaci říct, jo hele, kluci, dobře, úplně se nám to nelíbí, udělali jsme celý, jsme mohli, ale máme tady motivaci, aspoň ty peníze.
Já ti pak řeknu, co děláme. Já si taky točím. Čau, Kirile. Čau, Kirile. Já jsem viděl Neřínka. Já chci taky Neřínka u toho paka. Jo, ten dobrý, jo, ten. Jo, ten byl dobrý. Skrnej. My jdeme natáčet zase. Já si taky točit. Co točíte? Takový dokument, víš co, jakože my to netočíme, my jsme jenom tam. To je škoda. Já chci taky točit. Já mám zvedáč. Budete tam, kluci, budete tam. Klasický tábor. Kam byla bojovka? Dobrý, dobrý. Tábor s youtuberama. Co ty bude na tom? Okej. Okay. Kdo jde ke mně? Nastat. Nějak domů. A ty jdeš? Třeba plus minus někde. To, tady. Se takhle vytáhneš mobil a začneš se na ně koukat, jo? OK. Fajn, fajn, fajn. Můžem? Jsi šerdy? Takže můžem. 3, 2, 1, teď. Tak my se nacházíme právě teď na videokempu ve Volyni. Vždycky přijedou děti a s těma dětma vždycky vytvoříme tým přibližně z 12-15 dětma a v průběhu dne natáčíme jakoby na zadání nějaký video, který prezentujeme jakoby v pátek na konci týdne. A přijdeš si jako ten, který by měl děti učit točit videa? Já si nepřijdu zase nějak jakoby, že bych uměl nějak extrémně s tou technikou, umím stříhat jako, si myslím, že docela slušně, ale jako, když mám na YouTube 100 000 odběratel, tak asi můžu aspoň říct něco, co jim na tom YouTube může pomoct jako trochu uspět. Kde je pupíček? Hlavé, nástup. Pupíčko. Jaký máš kostým? Co máš jako normální kluk? Normální jsem. Já jsem řekl, že máš něco sehnat včera. No, já jsem ještě, včera ještě byl popíček, on to těž. Popíček má být normální kluk, ne? Včera jsem to říkal, tady byl si u toho, kdybys poslouchal, říkal jsem, že bude něco, když to bude ve stylu retra, že prostě, aby bylo poznat, že to je prostě jako, každý se musí nějak převlíknout, protože jakmile tam budeš být takhle oblečenej, tak to nebude vypadat ani, prostě to bude vypadat, kdyby si vzal kameru a natočil prostě sám sebe, je to takový prostě umělý, chce to prostě něco, ať, víš, co myslím, radši to přestřelit, než se oblíkat normálně. Ještě jedno pro jistotu, protože teď máme jenom jeden, že jo, za zvukem, což je docela škoda. Jen 3, 2, 1, teď. Mám to! Zavoláme specialistu, ten určitě bude vědět, čo na to. Jsou to pro vás vzory, jako filmařský? Ano, ano. Chtěli byste točit jako oni? Ano. A normální filmy nechcete dělat? Lepší filmy nebo youtubeři? Youtubeři určitě. Hele, jaký to je slyšet, že jste lepší než filmy? Tak je to dobrý slyšet a hlavně už díky tomu, jak slyšíte tyhle jakoby lidi, že to říkají, tak vidíte, že v tom je nějaká budoucnost a baví vás to dělat. Když vám prostě někdo řekne, že prostě ho baví víc YouTube než film, tak jako je to prostě dobrý pocit a víc vás to baví pak, že jo, je to o něčem jiným. Chci-li být úspěšným youtuberem, tak je to o tom prostě být. Dobrý scénárista, dobrý zvukář, dobrý osvětlovač, dobrý kameraman, dobrý režisér, prostě dobrý střihač, dobrý člověk z postprodukce, dobrý grafik. Takže vlastně teď jsem tady vyjmenoval jenom 8 profesí, které vlastně jeden člověk musí zvládnout a je to prostě hodně náročné. A teď si vazby, když ty takhle prostě budeš figurovat prostě 2, 3, 4 roky, vydáš tady 200 000 odběratelů a máš tady prostě 200 000 teoretických prostě diváků. Dobrý. Teoreticky prostě dneska je těm divákům, já nevím, třeba 14-15 let, za ty 4 roky, 5 let prostě jim bude 18-20. A teoreticky to jsou voliči, to ti dává skoro neomezenou moc prostě. To je daleko víc než nějaký YouTube money. Já tady prostě pojdu celý areál a budeme mít obrovskou armádu a dobijeme svět, jo? Zemděte všichni, čau do kamery! Děkuju moc, jste super. Já musím k fotbálku, Takže přímo lidi, já vlastně tam u tohohle videa, já jsem právě teď na kempu s dětma tady na tom, na táboře a prostě už jsem na to očekával, vy už to někteří víte, ale je nás na YouTube 100 000. Já jsem si říkal, mám točit vůbec tohle video, nějak mám to, a říkal jsem si, že ne prostě, že tady nechci říkat takový ty věci, co říkají všichni. Ale já jsem takhle prostě se teď byl podívat na to číslo a teď to vidím a prostě
Já vám prostě poděkovat musím, protože já bych bez vás tady nebyl. Vy mi prostě pomáháte splnit můj sen a prostě nejspíš mi budete někteří z vás pomáhat i dál. A to je prostě šílený pocit teď, prostě já jsem si to uvědomil, kolik vás je. A my vytváříme prostě takovou komunitu, jste vy a jsem já a dohromady jsme my. A to je na tom to nejlepší, chápete to? Víte, jaký to je pocit, když prostě jdu natočit video a teď točím tohle. A prostě vím, že se na to vy budete koukat, že se na to podívá prostě hromada lidí. A koukáte se na to rádi, máte mě rádi, já mám rád vás. Řeknu vám jednu věc, nikdy si v životě nenechte srát na hlavu. Protože kdybych se já nechal srát na hlavu, tak bych to tehdy zbalil. A kdybych to tehdy zbalil, tak byste se na mě nekoukali. Já s váma nejebyl na kempech, neobjímal bych vás na akcích, nefotil bych se s váma. A vy byste se pak nemohli smát u mých videí. Takže si to pamatujte, nikdy si nenechte srát na hlavu. K tomu dělejte to, co vás baví, co vám naplňuje život a já se budu těšit, až si i vy splníte svůj sen.